Nyní si ukážeme další malé proces s rastrovým obrázkem, a to ve smyslu úprav obsahu. Po jeho vyčištění, zarovnání můžeme nyní přijít k editaci vlastního obrázku. V iZimage se vyskytuje tzv. Hybridní rastrovektorovou editaci. Znamená to tady toto, že když se trefíme na čáru rastrovou a oni tu čáru pochopí, tak ji převádí okamžitě na vektorovou kresbu. Tuto vektorovou kresbu můžeme například posunout, můžeme jí změnit úhel, anebo také přes vlastnosti, pomocí speciálního správce vlastností, můžeme zde nastavit například typ čáry, třeba čárkované, případně můžeme nastavit na počátku nějaké šipky, případně můžeme měřítko a dále šířku té čáry. Po escapeu se čára zpátky vrací do rastru a stává se z toho zpátky rastrová čára. Tímto způsobem můžete vybírat i složitější objekty, například kružnice. Pokud iZimage sám nerozpozná tento tvar, že přerušen nějakou jinou čárou, tady vidíte, že to vybírá momentálně jako oblouky, tak můžeme nastavit zde v tomto menu místo automatického výběru výběr například pomocí rastrové kružnice a ukážeme v podstatě pomocí průměru jeden bod, druhý bod a mělo by dojít k nalezení rastru pod touto vektorovou kružnicí. Po nalezení této kružnice se z toho stává vektorová kružnice, která má opět vlastnosti přes správce. Například tady můžeme dát šířku toho rastru nějakou širší, případně zde vidíte poloměr, dáme například 45. Případně opět souřadnice středu můžeme vyměnit, kdybychom měli potřebu. Zároveň tak, kdybychom potřebovali změnit typ čáry, třeba čerchovanou, tak opět můžeme. Po escapeu se čára zpátky vrací do rastru a je opět původní rastrovou čárou. Kdybychom chtěli opět vybrat znova tuto čáru, která už je tečkovaná, přerušovaná, museli bychom v každém případě použít funkce vybrat rastrové kružnice, výběr rastrové kružnice, jeden bod, druhý bod a opět můžeme tu čáru zpátky vrátit například na plnou čáru o nějaké třeba tenčí dloužce. Takto. Dále speciální vlastnosti takto vybíraných entit jsou například to, že vlastně při výběru této rastrové čáry a například jejím vymazání nedochází k přerušení čár, které kříží, ale zůstává tam ta původní hmota čáry, takže vlastně nepoznáme téměř po nastavení iZimage, že došlo k nějakému vymazání nějaké čáry v nějaké tabulce a podobně. Pokud nám selhává výběr při nějaké špatné kvalitě rastru, rozpoznávání základních typů entit, jako je úsečka, oblouk, kružnice nebo nějaký tvar, případně oblast, můžeme si pomoci zde nahoře konkrétním výběrem. Takže například vybírání nějaké čárkované čáry provedeme tímto způsobem přes úsečku a ukážeme jeden bod, druhý bod. A v tuhle chvíli vlastně vidíme, že ta čára je vybraná a můžeme opět převést čáru na plnou, můžeme ji srovnat, zadat úhel, který potřebujeme a podobně, případně zadat třeba zde a zde novou polohu a escapem opět dostáváme zpátky do rastrové podoby. Pokud bychom chtěli vybrat jenom oknem nějakou entitu, můžeme vlastně vybrat nastavením zde pomocí obdélníku, případně polygonu. A pak s výběrem můžeme hýbat buď to takto jako celkem, který můžeme vymazávat, posouvat, ale taky například i otáčet. Zde vidíte úhel výběru 45 stupňů, otáčíme. Opět vše přes správce inspektor je vyvolaný příkazem Alt F1. Po escapeu se výběr vrací do rastru a stává se z toho původní rastrová podoba zase. Ukážeme si nyní ještě způsoby výběru metod, které tady iZimage v sobě má. Například tady tento způsob výběru, kdy budeme vybírat klasickým oknem tady tuto část obrázku,
tak se vyberou vlastně entity, které jsou ostrůvkem a zároveň se vyberou části, které se tváří jako jednotlivé kusy. Čáry, které probíhají mimo to okno, vybrány nejsou. Zruším výběr a použijeme funkci dalšího typu výběru, to trasování čáry vnitřním oknem. Vyberu stejné okno a vidíte, že se zde vybraly už i některé vynášecí čáry. A do třetice je to metodou zaplněním plochy. Tak to dopadne takto, kdy zase to vypadá, že vybírá pouze ostrůvky, samostatné ostrůvky a čáry, které nejsou celé v tom okně, vybrány nebudou. Samozřejmě jsou zde varianty kříženého okna, to by dopadlo stejnou metodou. Následovně on se vlastně rozteče po celém kresbě tak, že vynechá ostrůvky a to, co se vybralo, označí žlutou barvou. Bychom použili tu metodu předchozí trasováním, tak to dopadne nějak takto. Tady bychom se vlastně krásně zbavili například kód po výkrese. Můžeme naznačit stejnou metodou, vyberu třeba tady toto a vidíte vlastně, že můžeme takhle postupně vymazávat nějaké kódy na výkrese. Zase třeba takto vybereme. Vrátíme zpátky. Zajímavá funkce je výběr například celého výkresu a vyjmeme souvislé ostrůvky. Použijeme například funkci napříč a zde škrtneme třeba tady tyto dvě čáry, potvrdíme a zbudou vlastně vybrány jenom ty souvislé výběry, které můžeme potom posunout někde, případně do schránky. Ukážeme si ještě opačnou funkci, kdybychom vybrali vše a ve smyslu vyjímání při výběru naopak z toho výběru odstranili ty ostrůvky, respektive ty souvislé čáry. Takhle se zase naopak výběrem zůstanou všechny texty, čáry, které se nedotýkají toho našeho původního obrysu a zase bychom mohli případně klávesou delete vlastně náš obrázek poměrně rychle vyčistit od nějakých textů a jiných objektů, které na výkrese nepožadujeme. O tom, jakým způsobem rozpoznává Visimage raster, rozhoduje nastavení, například v menu převod, možnosti převodu. Bychom na kartě možnosti nastavili několik parametrů, které řídí kvalitu toho našeho rastru, či minimální délku úseku, maximální šířku rastru. Pokud nevíme číselně, můžeme formou ukazování zadat pomocí 2 bodů nějakou šířku. V mém případě jsem ukázal taky 1,02 bodů. Celé to nastavení, které zde vidíte, můžeme formou šablony uložit a příště opět při nějakém podobném rastru zase zpátky načíst. To nám umožňuje celkem briskně podle typu rastru načítat tato různá nastavení a velmi rychle pracovat na našem dokumentu. V případě manipulace s objekty ve Visimage dávejte pozor, zdali vybíráte vektorové objekty anebo rasterové objekty. O tom, jaký objekt bude vybrán, rozhodují zde tato nastavení. Nahoře vidíte volbou F2, kdybych zapnul, tak vybírám pouze vektorové předlohy. Nyní vidíte, že když ukážu okno, tak vlastně žádný raster se nevybírá, ale pouze vektorová kresba. Kdybych zde vložil nějakou třeba například kružnici vektorovou, tak v tuto chvíli vlastně vybírám pouze vektor. Takto. Pokud bychom zatrhli, případně vybrali volbou F3 tuto možnost, tak vybíráme pouze raster. Opět bychom vybrali třeba takovýmto oknem, tak vidíte, že se vybrala pouze ta rastrová část. No a pak ještě možnost hybridní F4 výběr, který vybírá v tuhle chvilku jak rastrovou část předlohu, tak i vektorové objekty. Dále si můžeme ještě provést vypnutí vektorů nebo rastrů. Zde opět v menu nahoře máme možnost zobrazit Screen Raster
Takže schovám rastrový obrázek, zobrazím, případně skryju rastrovou vektorovou kružnici nebo zobrazím vektorovou kružnici. Pokud vybíráme obrázek za obrys, vybíráme to vlastně jako vektorovou entitu, která má určité vlastnosti. Zde v tom průzkumníkovi vidíte bod vložení, levý dolní vrchol, úhel toho obrázku, případně měřítko toho obrázku. Další funkce zde vidíme případně umístění na disku, tento soubor, jeho kvalitu, kolik má barev, případně je-li průhledný, viditelný a další vlastnosti. Další potřebný úkon na obrázku zpravidla také bude vyrovnání tohoto obrázku tak, aby směřovala osa x, y do svých směrů. Toto natočení vzniká například mírným pootočením předlohy ve skeneru, jako papíru. My na to můžeme použít funkci narovnání, a to buď to automaticky, což teďka vidíte dopadlo dobře, anebo obrázek otočíme ručně, a to funkcí obrázek narovnat ručně a ukážeme úhel například pomocí úchopu na rastrové úsečce, jeden koncový bod, druhý koncový bod a funkci OK by mělo dojít opět natočení toho obrázku. Další funkcí, která se nám může hodit například na soustavě více obrázků, je automatické ořezání. Pokud výkresy mají nějaký rámeček nebo černé čáry, které znamenají rámeček, můžeme využít funkce oříznout automaticky podle rámu a WiseImage, pokud takovou čáru jako vhodný obrys najde, tak vlastně až k této čáře provede ořezání samotného rastrového obrázku.